Pavle, zjevil ses tu? Ahoj, já jak tam. No, jak někde z pohádky? Já tě zdravím, ahoj. Za to může televizní triková technika, která nám umožňuje už po čtvrté se setkat zde na Jatkách 78 s pořadem Kupé v lese. A to nikoliv v lese, ale na Jatkách, a to díky televizi naživo. Dovolte mi přivítat hudebníka, také autora, kytaristu a klavíristu, ale zejména také právníka, který se vyzná v autorském právu, a sice Petra Ostrouchova. Petr je náš dnešní host. Vítej, Petře. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Tak skutečně, tady se skoro po každé podaří, že náš host zakopne o nožku tohoto stolku. To by se to podařilo ještě před vstupem. Já jsem zakopl ještě o světlo. Ale vlastně bylo to lepší, protože si potom nezakopl o ten parůžek, což vlastně by bylo horší, protože by to bylo v záběru. Ano, a navíc by to rozlilo tady tento nápoj. Petře, já jsem tě v poslední řadě označil jako znalce a pracovníka v autorském právu. Ovšem, ještě než se dostaneme k téhle tvý zálibě a profesi, možná než kvůli také sportovnímu koníčku, tak mě zajímá, jestli jsem to nepřehnal s těmi nástroji, jestli skutečně si hráčem na kytaru i na piano. Ale jo, já hraju na všechno v podstatě a na všechno blbě. Jo. Takže já jsem hráčem na kytaru i na piano. Takže se dá říct, že jsi multiinstrumentalista. Ano, takhle se to označuje. To když je... někdo hraje na všechno a blbě, tak je multiinstrumentalista. Před dvěma nebo třemi týdny, teď si úplně nespomínám, tady byla Beata Hlavenková. Je to zajímavé, že se nám tady schází lidé, kteří vlastně hrají špatně na nějaké nástroje. To už je podruhé. Ano. Také autorka, ale také říkala, že nehraje dobře na klavír. Jako jo. Je to zajímavé, to znamená, že vlastně to autorství u nich je mnohem důležitější než vlastně kvalita hraní na ty nástroje. Mě by zajímalo, jestli vlastně tady ta nerovnováha mezi tím tvým autorstvím, protože jsi autor samozřejmě, kromě toho, že jsi vydavatel a nakladatel pravděpodobně okurek a vydavatel hudebních nosičů, takže ti nevzniká trauma mezi tím, že nejsi schopen dobře zahrát svůj vlastní hudební nápad. Mně nevzniká mi trauma, protože jsem se s tím dávno smířil. Mm-hmm. Traumata mi přináší různé jiné věci, ale ne to, že nedokážu hrát na hudební nástroj, protože to je činnost, kterou provozuji velice často a rád. Mm-hmm. A kdyby mě to mělo přinášet trauma, tak myslím, že by kvalita mého života výrazně klesla. Karla, nemůžu se nezeptat, tam byla... Tam, já jsem to úplně cítil a doufal jsem, že se na to zeptáš, ještě já nebudu muset být. Já jsem doufal, že pokud bych to přešel, takže bys si se zeptal ty. Já myslím, jsem v záloze, takže můžeš, Pavle, pojď. Už jsem říkal, jako tu odpověď předtím, jak jsem říkal, že jsem se asi splet, že jsem to možná měl jako říct, že mi vlastně ty traumata přináší to hraní na hudební nástroj a měl bych vystaráno. Že jo? Měl, ale no. To neřekl, že ti tohle trauma nespůsobuje, ale způsobuje ti to řada jiných věcí, které to jsou, aspoň namátkou. Ježíš, namátkou. Z toho dlouhého seznamu vybrat. Třeba dnes mi největší trauma přinesla tahle vaše otázka. Mm-hmm. Jo, jako jaká traumata, co mi přináší traumata. Vlastně tahle otázka mi přinesla vlastně větší trauma, než ta traumata, která bych teďka hledal v tom seznamu. Dneska, dobrá, je to tady ta naše otázka. Co včera? Jsme se neviděli včera, že ne? Včera byl asi den bez traumatu. Tak to je hezký den, to je taková pěkná středa bez traumatu. No dobře, no tak vrátíme se k tomu ještě v průběhu pořadu. Já doufám, že ne, ale to nevadí. Z naší lopaty neutečeš, protože my jsme byli odchováni zuřivým reportérem a ty jistě víš, kdo jim byl. No samozřejmě. Kiš. Takže tento nás vychoval k tomu, abychom se ke svým otázkám vraceli, no. Tak učiníme. Ale teď se tebe dostáváme k jiné věci, a sice jsme tady na Jatká 78, ty jsi taky s tímto prostorem propojen, minimálně tedy kres divadelní inscenaci Amerikánka, v který máš na starosti hudbu, ale sám ji při tom představení i živě hraješ. Najednou se tam objeví postava hudebníka, který dělá hudební předěly. Tak mě zajímá, co děláš mezi těmi svými hudebními předěly, protože tam míváš třeba 20 minut až půl hodinky vlastně pauzu. Tak jak ten čas trávíš? Ono to představení se vyvíjí a frekvence hudebních čísel houstne, takže ty pauzy se povážlivě zkracují. Když jsme s tím představením začínali, tak moje první píseň přicházela zhruba ve 40. minutě.
A těch prvních 40 minut já jsem trávil v šatně a já jsem se velmi pomalu převlékal do kostýmu. Měl jsem sluchátka na uších, abych byl schopen vnímat děj na scéně, abych mi neunikla ta moje, ty mé 3 minuty slávy. Nicméně potom se představení proměnilo a představení teď začíná mojí písní, takže já už nemůžu těch prvních 40 minut trávit v šatně a pomalu se převlékat do kostýmu. Z toho plyne samozřejmě jedno z mých traumat, že mám být převlečen včas. A což já zpravidla přijdu pozdě, mám na to potom 5 minut. A, čili ano, jsme zpátky, já jsem dobrovolně nasedl na tu lopatu a zveřejňuji tím to, že mým velkým traumatem je nedostatek času. Nedochvilnost. Nedochvilnost, ale můj tatínek, dej mu pánbu lehké spočinutí, říkal vždycky, ty musíš od někať dřív odejít, abys mohl jinam pozdě přijít. Jo, a to je vlastně to, co mi způsobuje trauma, protože měl velikou pravdu. No, ale, no, takže dobře, ale teď jsem zase utekl z té další otázky, no. Ale já se k ní dobrovolně vracím. Dřív to bylo tak, že jsem byl nervózní, že jsem trávil ten čas tím jako nějakým nervem z toho, že bude další píseň, abych ji neskazil. Neustále jsem si přelaďoval kytaru, aby náhodou nebyla falešná. Většinou jsem ji naladil tak, že pak falešná byla, protože jsem tak s tím strašně kroutil, že hystericky, že potom bohužel jsem tam nastoupil. Byla přeladěna. No, to my známe v divadle, pardon, takový pojem přeskoušené divadlo. Ano, to se nesmí, že jo, víceméně prostě, jak se něco zkouší třeba déle než 2 týdny, tak je to podle mě přeskoušené. To my v hudbě známe taky, i když hrajeme blbě na ty nástroje, tak taky to může být přeskoušený. Ale dovolte mi takové malé divadelní okénko. Profesor psychologie a také divadelník Ivan Vyskončil, starý pán, zkušený divadelník, tvrdí, že je lepší přestřelit než nedostřelit. No, to v každém případě. Takže tady v tomhle případě. To je víceméně moje jakoby umělecké kredo. Musím říct. Takže tady si musíme se říct, dá aplikovat na to, přeladěná to. Kytara je určitě menší zlo než neduladěná. To je ale filozofická otázka. Je, to, protože obě ty kytary hrají falešně. I ta neduladěná, i ta přeladěná samozřejmě. Petře, ovšem zpátky k tomu. Těch písní je tam teďka v současné době v tom představení kolik? 7. 7. A oni skutečně přibývají, to znamená, že na začátku třeba byly 3 a teď těch je 8. Nejdřív byly 2. Nejdřív byly 2. Teď jich je, pak jich bylo 5 nebo 6 v jednu chvíli a teď jich je 7 nebo občas jich bývá i víc. My když jsme dělali tu Amerikánku třeba ve streamovaných verzích, tak tam třeba to mělo jinou dramaturgii. Vždycky si tak alespoň 5 minut před představením řekneme s Viktorem Taušem, režisérem inscenace, kde teda dneska budou písně a jaké, protože ten repertoár už je širší, on má svoje oblíbené, občas mu chci udělat radost, tak mu zahraju jeho oblíbené písně, občas mu chci udělat překvapení, tak zahraju něco, co jsem nikdy v té Amerikánce nehrál. A občas se stane, že třeba děvčatům zapomeneme říct, po kterém slově teda dnes bude píseň, takže oni pokračují v tom monologu dál a já nakonec tam tu písničku ani nemám šanci zahrát, protože prostě mi neudělali pauzu. Protože ale to je ta dynamika toho nedoskoušeného divadla, jo, když to řeknu. No to je dobrý. Ale takže jak to vznikalo, tak tam byla nějaká, kolik těch písní celkem je, nebo to se vybírá ze vší tvé tvorby? Ne, vůbec ne. Tam jsou dokonce i písně, které vůbec nepatří do mé tvorby. No, že dokonce písně, které ani neexistují, že tam jsou, to asi ne, že? No, ty tam budou, ale ještě tam nejsou. Jasně. No, jak to dává smysl. Samozřejmě. Snažím se, aby to, co řeknu, dávalo občas smysl. Ne, opravdu ale nechci. Já třeba vůbec, pardon. Jako diskuzi. Nicméně nemusí být člověk géniem, aby ho nenapadla otázka, jestli vlastně ty písně z tohoto představení už nevydají na celé album. Ještě nevydají. A pokud ještě nevydají, tak kdy vydají a jestli to u vás v nakladatelství vydají? No, v tom představení neměly být žádné písně původně. Jo. To představení vzniklo tak, že tam budu cosi preludovat na nějaký klávesový nástroj, vydávat neurčité zvuky, ale pak se a zároveň, ale Viktor tou Amerikánkou Jisa Posedlí, tak už dlouho chystá film Amerikánka. A u toho filmu jsme vlastně dlouho domluvený, že k němu budu dělat hudbu. A že to budou písničky. Takže já jsem si ty písničky vlastně psal pro film. A pak jsem na jedné divadelní zkoušce, dost blízko k premiéře, jednu z těch jako tu hlavní, kterou jsem měl tenkrát čerstvě hotovou, jim jako zahrál. A oni míněno Viktora, obě herečky, přemluvili, abych ji v tom představení zahrál. V tu chvíli se zahodila myšlenka preludování na klávesový nástroj a stalo se z toho divadelního soundtracku ten písničkový soundtrack. A já mám těch písniček v tuto chvíli pro Amerikánka film hotových, dalších asi 5, které v tom představení nehrajeme. A myslím si, že
to na ten soundtrack vydá asi ve chvíli, kdy ten film bude hotov, protože těch písniček tam jistě bude ještě víc. Mě zajímá ještě jedna věc a to je vlastně zaměření na jiné interprety, protože ty také stojíš se svou kapelou za deskou, která v posledních soutěžích zase vrátila Vladimíra Mišíka zpět mezi vítěze celé řady hudebních ocenění. A jestli tady není ještě nějaký další interpret týhletý, řekněme, starší písničkářský generace, který tě zajímá a který už má takzvaně na kahánku a bylo by dobrý ho ještě stihnout? Já mám jednoho oblíbeného zpěváka, který už se rozloučil s tímto světem a s kterým jsem moc chtěl spolupracovat a to byl můj strýček Pavel Bobek. Aj. A já jsem s ním jednu píseň kdysi natočil, ale nepovedlo se mi s ním natočit celé album. A já jsem si vždycky říkal, ještě když Pavel byl při síle a zpíval, že by bylo skvělý udělat něco jako Johnny Cash, prostě takovou tu jako ten seniorský revival prostě a to se mi teda bohužel nepovedlo. Ještě bych zmínil Zuzanu Navarovou, jo? To je osoba, s kterou já jsem se znal a bylo mi velkým potěšením s ní jednu píseň skutečně natočit před asi 16 lety. Je to píseň, kdo si mi říkal, že to je jediná píseň, kterou jsem napsal, která se hraje u táborových ohňů. Mm-hmm. A se Zuzkou jsme ji tenkrát natočili do jedné filmové pohádky. A to bylo asi tak 2 roky předtím, než odešla a mně se s ní pracovalo moc hezky a Zuzka pro mě byla naprosto zásadní osoba, pokud jde o jakýkoliv jaksi pohled na hudbu a na svět obecně. Zajímá mě, Petře, v tuhle tu chvíli tvoje spolupráce s Karem Gottem. To je také umělec, kterého už tedy neuvedeš ve svém nakladatelství, nicméně jste spolu spolupracovali. Na jaké bázi? S Karlem Gottem jsem spolupracoval jako jeho právní zástupce. Jaké má kolem sebe vlastně zapeklitosti, nebo měl, když jsme se tady bavili o písnice Čertví proč, tak by mě zajímalo, jestli vlastně ten svět se nesnažil Karla Gotta nějak vytěžit a jestli ta právní ochrana jeho osoby byla perná, nebo to byly vlastně spíš jednoduché banální záležitosti. Já jsem těch věcí nedělal mnoho, ale nejspíš, když Karel vloni zemřel, tak se v jednom bulvárním periodiku objevila zpráva o tom, že Ostrouchov Gotův rodinný právník už s městskou částí řeší ty svíčky, které se shromažďují v ulici před jejich vilou a byla mi připsána mnoho jiných zásluh a nic z toho nebylo pravdivého. Já jsem skutečně byl pouze okrajový spolupracovník pro některé mediální případy a jak už se dneska stává v našem rozhovoru typickým, tak ani na tuto otázku nemohu odpovědět, protože tady ovšem s jednoduchým poukazem na povinnost advokátní mlčenlivosti. Je tady jedna ještě důležitá věc a ta se týká tvojí právě, tak jak už jsme to s Karlem Gottem zmínili, tvojí praxe právnické, která tedy řeší také častokrát autorské právo. A zajímá mě, jestli vlastně tady teďka v situaci, kdy republikou zmítá spor, jestli Český ochranný svaz autorský má vrátit 10 milionů korun, jestli je to oprávněná suma nebo ne. Protože, aby naši diváci tušili, jedná se o údajně neoprávněný výběr poplatků z hotelů, v kterých ale nebyly toho času ubytovaní hosté. Tak teď mě jenom zajímá vlastně, jestli tohleto je... Přesně tak, pro nás autorské právo je španělská vesnice, Pavle, viď, a my se v tom jako neorientujeme, bereme taky z médií, jak tady bylo řečeno, tak vlastně jak to teda jako je? A jaká je stopáž tohle pořadu? To mě napadá, protože... Stopáž tohle pořadu teď je 23 minut od teď. Když se o tom do toho teď pustím, tak hrozí, že ta odpověď přeteče přes ten limit, který tady společně máme. Petře, my jsme si tě pozvali právě proto, protože tušíme, že jsi schopný udělat maximální zkratku, aby podstata dobře, toho pochopila. Dobře, tak vydestilovat. Máme na to 30 vteřin. Dobře, takže první část mé odpovědi bude po opravení otázky, protože touto republikou necloumá otázka, zda OSA má vrátit 10 milionů, ale zda má zaplatit pokutu 10 milionů Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. A na tuto otázku zní odpověď ano nebo ne, kterou může každý vyslovit podle svého názoru. Já vyslovuji názor ne.
Nemá tuto pokutu platit. No tak samozřejmě, pokud bude zde pravomocné rozhodnutí o tom, že ji zaplatit má, tak ano, prosím, to zaplaťte, protože to by pak přišel exekutor a to by nebylo pěkné. Ale já spíš hodnotím to rozhodnutí a to rozhodnutí si myslím, že mělo znít jinak. A proč? Z jakého důvodu? Protože se jedná o vybírání poplatku za pouštění hudby v hotelech, kde nebyli ubytovaní hosté? Protože to rozhodnutí bylo vydáno podle zákona o ochraně hospodářské soutěže a ochranný svaz autorský byl napadnut, že zneužívá svého dominantního postavení. A já si myslím, že tato aplikace vůbec těch soutěžních pravidel na tu kolektivní správu autorských práv, teď mluvím trošku jiným jazykem, než jsem mluvil doposud, ale to jste si asi všiml. Tam se to líbí, protože my se snažíme představit maximální pestrost. Ale je to stále čeština, podle mě. Pořád čeština taky, i když zajímavé je, že to této mateřštině rozumím trochu méně. Takže není na místě. Ta aplikace. Jo, já se vracím zpátky k odpovědi. Ta aplikace není na místě, protože nad kolektivními správci bdí Ministerstvo kultury a pokud by na uživatele kladly požadavky nepřiměřených odměn, tak tam jsou nástroje jiné, jak se domoci práva. Mm-hmm. A myslím si, že tohle není ta cesta, kterou by se mělo jít a kolektivní správce, protože oni mají to dominantní postavení z povahy věci. Petře, díky za večer. Pavle, je to stále španělská vesnice, já myslím, že jsme si moc nepomohli, ale dobře to zaznělo a někdo to možná rozuměl. Tak, přesně tak, ale naši diváci a posluchači mají možnost srovnat si tvé vlastně rozdílné póly práce a teď nám řekni, která z těch dvou tě baví více a která tě více živí. Baví mě obě stejně. To může znít absurdně, ale je to tak. A já, když se věnuju příliš dlouho smlouvám, tak se těším do studia a když jsem pak příliš dlouho ve studiu, tak se zase těším na ty smlouvy. Člověk by řekl blíženec a to nemusí být skutečně kouzelníkem, ale tím ty pravděpodobně nejsem. Ne, blížencem já nejsem. Nejsem. Nabízí se otázka, samozřejmě. Ona se nabízí otázka, ale Pavlíku, pomožu vlastně o nich, chvilku, já ano. Já jsem o nich taky chvilku, ale říkal no jsem pojďme, si, pojďme, že ta otázka už je tak strašně na lopatě, že jsem ji nepoložil, ale Karle, v podstatě tak. Už jsme ji tak skoro přehodili a byla by chyba. Já myslím, že ne všechny odpovědi potřebují své otázky. No tak odpověď bez položení. Já jsem štír. No, nádherně. Jak se cítíš v tomto znamení? Protože štír je vlastně zvíře, které je schopno nečekaně ze zadu udeřit. To je pravda, ale nevím, jestli to je povaha toho znamení. Ne? Já nejsem příliš odborník zběhlý ve zvěrokruhu. Zvěrokruhu. A neznám úplně, nevím úplně, co mi planety dali do vínku, takže většinou ty horoskopy na zadní straně těch populárních časopisů, co mě dnes, případně zítra čeká, nečtu. Takže ani nevím o tom, že bych byl zvíře, které dokáže překvapit ze zálohy. A dokonce se při vší skromnosti domnívám, že jim nejsem. Teda. Je to vlastnost štíra, ale to už tedy znalost této vlastnosti neznamená neznalost horoskopů, ale zoologie. Tak já jsem tedy štír, který je spíše blížencem v tu chvíli, si myslím. Zdá se, že to tak je. To jsou myslím dva štíři vedle sebe, můžou být takový malý blíženci. Ale to je víceméně třeba to, co jsem řekl, to nenese žádnou informaci. To je vlastně jenom takový teplý vzduch, který ze mě vyšel a je pryč. Ale zahřál nám tady tohleto studio na Jatkách 78. Naším dnešním hostem je Petr Ostrouchov. A Petře, já se tě chci zeptat na jednu zásadní věc. Filmová hudba, která je tedy také v tvém ranku aktivit, se chová jak jinak oproti hudbě divadelní? S hudbou divadelní já nemám velké zkušenosti. Kromě těch pár písniček do Amerikánky jsem kdysi jednou spolupracoval na hudbě pro divadlo Continuo, ale to už je hrozně dávno. A čili já spíš bych odpověděl na úplně jinou otázku, pokud bych si ji mohl položit. A sice je ta filmová hudba, jak se má k té hudbě norma jako běžné, tedy hudbě, která není užitková a je takzvaně absolutní. Uh-huh. A ten rozdíl je právě v tom, že ta filmová hudba je užitková, jo? Že to je hudba, která slouží k tomu obrazu. A já jako hudební autor jsem natolik pohodlný, že k tomu, abych něco vytvořil, tak potřebuju buď text, pak z toho vznikne píseň, anebo potřebuju film a pak z toho vznikne filmová hudba. A když někdo předhazuje, že jsem, když mě tak někdo představuje a noblesně řekne, že jsem hudební skladatel, tak já si tak nepřipadám. Já mám velkou úctu hudebním skladatelům, kterých znám celou řadu a sám se za něj nepovažuji, ale drobně poopravuju a říkám, že snad možná jsem tedy filmový skladatel. Což je ale úplně jiná disciplína, protože filmový skladatel neskládá a priori hudbu košatou, bohatou, harmonicky, melodicky, rytmicky, která má nějaká kompoziční pravidla, která se studují na Akademii muzických umění a jiných institucích. Ale je to hudba, která slouží tomu obrázku. Takže takový je rozdíl mezi hudbou, jak odpovídám na tu svoji otázku teď, mezi hudbou filmovou a tou
normální. Je to skvělé, protože jsme se dostali do situace, kdy v podstatě tento pořad nepotřebuje už ani moderátory, kteří se tážou na otázky, hosté si je kladou sami, my už tady v podstatě jenom posloucháme, je to pro nás obrovská čest. My se jenom ukazujeme víceméně na obrazovce, což je taky krásné, ale Petře, ještě je tady jedna věc, a sice ty si... Přece jenom teda bude otázka. Bude otázka, ale ty na ní nemusíš odpovědět jako na tu předešlou. A můžeš si položit jinou. Ty jsi byl také spojen s kapelou 100 zvířat, se kterou už spojen nejsi. Ta kapela vyniká tím, že se věnuje hudebnímu žánru ska. Čili proč už v té kapele nejsi, jestli tě skáčko neumrzelo? Ne, skáčko mě rozhodně neumrzelo, protože ono mě vlastně nikdy nebavilo. To je zvláštní na mém vztahu k této hudbě je, že já jsem 14 let vystupoval v kapele, která tento hudební styl hraje, aniž bych si k tomu stylu dokázal jako vybudoval nějaký osobnější vztah. Já jsem tu a nebylo to budování příliš dlouhé, 14 let? Jak se to vůbec stalo? Jestli jsem to nepřebudoval. No, jako, ne, jak se to stalo? To se stalo, když jsem byl jako velmi, velmi mladý člověk a dostal jsem nabídku hrát v této skupině na elektrickou kytaru, tedy na nástroj, který jsem předtím nejen nevlastnil, ale ani nikdy nedržel v ruce. A v podstatě ani neovládal tedy? Ne, no, já jsem hrál na tu kytaru akustickou a říkal jsem si, to už nemusí být jako je rozdíl, to se dá do šňůra, do komba a hraje to samo, že jo. Pravděpodobně to tak nebude. Není to tak jednoduchý, ne. To jsem se vlastně od té doby tu hru na elektrickou kytaru až jako neosvojil natolik, že bych si troufal na ní performovat veřejně. Držím se té akustické daleko raději, jo. Nicméně dostal jsem prostě z nějakých osobních vazeb nabídku, jestli bych do té kapely nenastoupil, což jsem udělal a pro mě to byla výzva. Výzva je slovo, který je moderní. Je moderní. Je moderní. A já jako nejspíš rád přijímám výzvy působit ve sférách, o kterých třeba nic nevím, nebo ve kterých jsem úplným začátečník a přináší mi to nějaké dobrodružství. A nebo možná už teď samozřejmě s postupem věku člověk má jako větší sebereflexy a ví, že některé výzvy přece jenom možná je lepší odmítnout. A tehdy jsem tyhle ty limity neměl, takže jsem do té kapely vstoupil, vzal jsem to jako nový dobrodružství, osvojil jsem si ten styl, začal jsem v něm psát písničky, produkovat desky a v nejlepším jsem to opustil. Teď se ta kapela dále vyvíjí. Sleduješ ji ještě, jsi s ní v kontaktu? Já jsem dokonce letos napsal a natočil s nimi dvě písničky na jejich aktuální desku. Takže jsme v kontaktu, řekl bych, pravidelném, ale ty intervaly jsou většinou několika leté. Dobrá, teď se dostáváme do situace, kdy se pomaličku dostává na kahánek tady tento díl našeho pořadu Kupé v lese, který ovšem natáčíme zde z Jatek 78. Jsme přenášení do vašich domovů prostřednictvím televize naživo. A mě by zajímalo, jestli po tom velkém zahájení, na kterém jsme se zde také potkali, právě z televize naživo budeš ještě spolupracovat tady v tom vysílání, které kdo ví, jak dlouho bude trvat, pravděpodobně někdy minimálně do ledna, možná o něco déle. Jestli budu spolupracovat, záleží asi na jiných lidech, ale s Viktorem Taušem, který je jeden z těch hybných elementů televize na život, tak s tím spolupracuji už 7 let a udělali jsme spolu mnoho, mnoho projektů televizních, filmových, divadelních. Kromě toho jsem právníkem televize na život, takže s tím nějakým způsobem spojen asi jako budu. Asi zůstaneš. Mě by to zajímalo jenom možná, malinko jsme se teď dotkli té právnické praxe, jenom tak jako letmo vlastně. Chápu, že vlastně se o spoustu těch věcích asi opravdu nedá mluvit, ale nějakého, jako opravdu, jestli jsou, my tady s Pavlem máme rádi takový ty pikantery, jako vlastně takový ty speciální případy, jestli nějaký klient nebo nějaká kauza, která aniž by se prozradilo něco jako strašně důvěrného, by se nedalo tady jako sdílet, jako nejzajímavější autorskoprávní kauza, kterou si třeba jako řešil. No. Nedalo. Nedalo. Dobře, tak se na to zkusím zeptat, Karle, ale já... Zkus to lidi malinko, jo. Mě by to ohromně zajímalo. Jestli třeba existuje tady a jakým způsobem se třeba řeší, když se rozpadne kapela a vlastně jsou autoři hudby a textu v těch dvou půlkách té kapely, která je po rozpadu tedy zkrátka po konci té kapely a každá z těch půlek vlastně tu písničku chce hrát na svých koncertech. Jakým způsobem se tohle to řeší? To se řeší v praxi poměrně jednoduše, protože pokud to jsou písničky, které takzvaně žijí v éteru, tak jejich autoři nejspíše svěřili právě do té kolektivní správy těm osám, tedy těm národním kolektivním správcům. A v tu chvíli vlastně každý, kdo tu písničku chce hrát a nemusí pocházet ani z jedné poloviny té kapely, hrát prostě může, protože k tomu dostane licenci od té
od té osy. No, tak jsou, ta... Takže vlastně kterákoliv, ten repertoár je prostě k dispozici, můžete ho hrát vy, můžu ho hrát já, takže ho může hrát levá i pravá půlka rozpadlé kapely. Tak to v běžném světě bývá, ale pozor, jsou tu samozřejmě případy, kdy ten rozkol v tom souboru je tak hluboký, že lidi dokážou podniknout mnoho kroků, aby i tomuhle zabránili. Mm-hmm. Je zde jedna nejmenovaná kapela česká, jejíž autor téměř většiny písniček stáhnul své písničky právě z osy jako pryč, mm-hmm. aby zabránil tomu, že a začal obesílat pořadatele. Dostali jste to ze mě, vidíte? No, a začal obesílat pořadatele dopisy s tím, že nedává svolení k tomu, aby tak nejmenovaná nová kapela, ten odsek té společné kapely, aby hráli ty písničky, které je společně vlastně vytvořili, a posílal výhružné dopisy a skutečně ten rozkol šel až takhle daleko. No a byl úspěšný, to znamená, tato odpadlá část kapely nemůže hrát tyhle ty jejich původní písničky? Legálně je hrát nemůže. Myslím si, že je ani nehrají, protože samozřejmě to mají tak znechucené, že nemají úplně důvod. Sentiment nepřehluší pachuť prostě podobných rozkolů. No, tak se nám to podařilo, teďka už teda vlastně zbývá jediné asi se zjistit jméno té kapely. No, to zbývá, ano. Nebo a pak už, jestli už nic jiného nezbývá, tak... Jestli to nebyla třeba naše oblíbená skupina Limetal. No, taky mě to zajímá, jestli není. A to je jaká skupina? No, to se odtrhla od Citrónu. Aha. Od kapely Citron, ale tak a zřejmě ne, i když těžko říct podle té reakce, ty jsi zřejmě opravdu dobrý pokrový hráč, takže těžko... Já dokonce mám mnoho... pocit, že v podstatě to gesto bylo souhlasné. Mnoho karetních her na to vládá. Takže sice si to nepotvrdil přímo, ale já si myslím, že nepozorný divák si píše do svého záznamníku. Tam může být věcí v tom záznamníku. Spoustu, ale nepočítaně. My se v tuhle tu chvíli loučíme s naším čtvrtým dílem tohoto pořadu Kupé v lese. Ovšem v tom minulém třetím jsme udělali výjimku, ale opět se vrátíme k naší tradici, kterou jsme započali v těch dílech předchozích, a sice, že máme možnost, dáváme možnost našemu hostu, aby položil také buď to Karlu Graugartnerovi, solistovi Příbramského divadla v Příbrami, nějakou otázku, nebo případně také mně, Pavlu Pláteníkovi. Je to zcela na tvé libovůli, nebo oběma najednou, ale můžeš samozřejmě tuto šanci nechat být. Je to výzva, která se samozřejmě neodmítá, ale odmítnout se dá. Neodmítá právě. Mm-hmm. Já si myslím, že se vás asi na něco zeptám. Mě by zajímalo, co vám způsobuje traumata. Taková originální otázka, jsem si říkal. Chceš začít, Pavle, nebo? No ne, tak já začnu a možná přesně tak, možná tě nějak také nastartuji. Tak jedno z mých takových traumat, které je spojeno s tímto pořadem, je vlastně to, že se host, ke kterému se snažíme vlastně přistupovat po každé z maximální péči, že se cítí třeba nekomfortně. Tak to by pro mě bylo takové velké trauma, ale uvědomuji si, že se to v mnoha případech může stát a skutečně z toho mám potom velké trauma. Karle? Tak já těch traumat mám celou řadu, od toho, že trpím nadměrnou lupinatostí, takže vlastně mám problém, neustále mám bílá ramena, tak to samozřejmě jako pro herce je prostě problém, přestože já to ještě proto nosím vlastně spíš takové jakoby hnědší třeba barvy oblečení, protože na nich to není tak vidět, ty lupy nejsou v té barvě úplně, ale třeba i po umělec, ano, tak teď to vidíte sami, ale třeba i já mám takové velké trauma umělecké, profesní. Uh-huh. Vlastně já si myslím, že jsem výrazně lepší herec, než kolik mám uměleckých příležitostí třeba. Uh-huh. Vlastně méně nabídek. Já si třeba myslím, že jsem vynikající herec do dobových filmů vlastně. Třeba... Jezdecký film. No, třeba konec 19. století, to je epocha, kde já se třeba do seriálu Matony například, že jsem nebyl obsazen, to považuji za opravdu velkou křivdu. Uh-huh. Tak to je takové moje osobní trauma. Uh-huh. Tak tolik naše odpovědi, teď je otázka, jak jsi s nimi spokojen? Já jsem spokojen, jistě, já jsem spokojen. Ale... A teďka neodpustím si otázku, která se týká... A neměla to být ta moje poslední? Nebo tady to není jako, že host má poslední slovo. Ne, to ne. Ne, to není. No takhle, host má poslední slovo, ale to je odpověď na moji poslední, případně naši poslední otázku. A to je, jestli ti účast v tomto pořadu nespůsobila nekomfort? Ne, v žádném případě, takže ty můžeš být klidný, že dnes své trauma nezažíváš, protože já jsem dneska naprosto komfortní.
Děkujeme. A já vás jenom upozorním, že jsem si dneska koupil dva šampóny proti lupům, takže i já jsem dneska docela v pohodě. A nějaký scénář na dobový jezdecký film? Nepřišel. No, tohle to traumátko tam malinko ještě vytěsňuju, ale ono se to podá časem. A nějaká obálka přijde. Milí diváci, končí čtvrtý díl tady tohoto speciálního kupé v lese, které není v kafe v lese, ale zde na Jatkách prostřednictvím televize naživo se dostává k vám domů. Loučí se s vámi Karel Kraugartner. Také Pavel Pláteník. A náš dnešní host Petr Ostrouchov. Díky moc. Děkuji, nashledanou.